Tak co, chat, jste ready? Jste ready na Tales of Iron? Jo, jaká... Jaká climbing pizza? Krysa. Já mám hlad. Já mám... Mně se strašně líbí, jak ta krysa běhá. Ty kokos. To je celkem hustý. Hej, to je zase hradila nás láskou toto. Oh shit. Trial grounds. If he was scared, he wasn't showing it. He was going to show all of them what he was made of. Získá ten, kdo vyhraje. This would be no easy win for Dennis. Už je tady Dennis. Tak jdem na to. Do toho dám ča. Teda Reggie. Reggie se jmenujem. Reggie. Prince Reggie. Au. Mám ho skoro. Trůn bude můj. Trůn bude můj. Wow. Je to moje. He done it. Oh shit. His dream was about to come apart. Oh shit. Au. Au. The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn, finding he had neither a crown, nor a kingdom, nor a father. Ne, tady jsou smutný krysy. Tady máš zmrde. Umři! Uf. Ty kokos, jako není to jednoduchá hra. Čete, já jsem vždycky věděl, že žáby jsou svině, víte proč? Protože jsem jednou žábu viděl, tak jsem jí políbil a myslel jsem si, že z toho bude princezna a místo toho mě zavřeli, že už nikdy nesmím do zoo. Ne! Přišel jsem pozdě. Au. Hej, oni celkem hitujou, jako ty žáby. The captain was right. The frogs were inside. Ne. The villagers, they had no more fighters. Until now. Ty kokos, já fakt od nich dostávám solidně, jako. Ale to se mi líbí. Tyhle, teď vypadá mega nebezpečně. Tady celkem chillujou. Šéf? Oni unesli šéfa? Do mlína? Oh shit. Ty bo, co se lekl? Oh shit. Oh shit. Ty žáby žerou, že jsou takhle velký. Ah! Bez tak jsou na steroidech, nebo něco. Mají žáby na steroidech s kladivem. Jo, tak to je skam. Mami. Ty kokos. Co jsem to dostal? Borci, já začínám vypadat neskutečně nebezpečně. Oni fakt vydrží jak blázen prostě. Oni fakt vydrží jak blázen. Umři! Mami! Ty animace jsou pok. Tady je můj... Já si můžu sednout a koukat se na něj. Přijdeš mi nějaký svázaný, zkus se trošku odvázat. Kámo, nemusíš se ničeho bát. Já půjdu, zabiju ho, seberu klíč. Vydrž tady, nikam nechoď. Chápete, nikam nechoď, jakože když nemůže nikam jít, protože je svázaný, to je dobrý, ne? Their leader, Lancelot, had never been bested in battle. Lancelot? He had a lance as lethal as it was legend. But he also had the only key. Co děláš?
to je? To je? To je? A kde je V1, V1 nějaká hrdost, vole, duel? Tf, pičo, Sir Lancelot, který nikdy nebyl poražený a musí si pozvat poskoky na boj. Je mi zle. Žáby nehrajou fair, vole. Tady z toho normálně dělaj žabinec. Okej, tohle bude... Bez hitu challenge nevyšla, ale... Ach, ty kokot. Hele, bez hitu challenge nevyšla, ale zvládnem to. Ne, nedělej to, ty sráči. Co to je? Ale ne, to nemůžeš. Easy. The Bog Brothers clan were finally destroyed. Reggie knew. Yes. Král Charles opět vyhrává. Na poprvé, guys, a ještě jsme splnili bez hitu challenge, let's go. Ypsilonem, jo? Je takhle. Ty kokos, to jaký sniper je Reggie? Jaký sniper je Reggie, ale... Tam švihá jednoho za druhým. Mám rád hry, kde nemusím mířit, protože to stejně to střílí, stejně jako střílím já, jenom mi to automatičtější. The farmer should be able to squeeze bug juice in peace. Typek tady hraje na housle. To nejsou housle, damčo, vole. A co to zase je? No já nevím. Hej, víte, proč Chrisy nikdy nemůžou udělat žádnou dobrou skupinovou fotku? Protože oni se vždycky postaví do řady, jsou připravení zapozovat a pak fotograf řekne sír a všichni se rozběhnou. Čete, nemluví tu hlavní postavu nahoru stejný herec jako Witchera? To zní jako něco. Jako detektiv na stopě. Oh shit, hoodies. Hoodies, chat. Hoodies. Oh shit, boss fight. Dobrý, dobrý začátek. Ta sekera je strašně OP, ta velká. To nemůže nic. Au. Au. Může hrozně moc. Dostal, bloka. Kurva, já jsem si vzal špatný oblek. Můžu zpátky dolů, pane? Super start. Ty kokos. Bloky magu Captain of Swim Slayers. Jak tam zadu bubnujete, že haba, ne? Čete, musíte taky bubnovat. Super. Já se nechám zabít, já se musím převlít, borci. Nechal jsem se zabít schválně, já se musím převlít. 2 hours later. Vůbec neví, co se... Ha! Já jsem se spletl! Chyba, chat! Oh shit, what's happening? Čete, já mám strach. Co se děje? Já nemám... Pojď! So close! Du. Žlutej, yes! Mám ho! Kámo, co jsem to dneska řekl za hlášku? Hej, Cody ví o Španělsku. A já jsem to dneska řekl ve fitku. Já jsem říkal, Cody se mě, nějak jsme se bavili a já říkám, kámo, já jsem normálně ve Španělsku, já jsem v hlavním městě, já jsem v Riu. A on mi pak řekl, to nejseš moc ve Španělsku, Damiene.